wish and I wish and I wish and I wish and I wish and on me. Yeah. Tak jsou na baru zvíká, koupil jsem barvožrouta, neměl by poškodit hliník, mělo by to jít i rychle dolů, tak to nastříkám a uvidíme. Tak ventilový výkouš je vypeklý, stačí jenom zviditelnit ty nápisy. Tady už jsem strhal barvu, už jsem to vyleštil. Tady to mě ještě čeká, takže z barvu strhám koberčákem a pak se to ještě přeleští, tak se to ukážem. Jdeme si to vyleštit, já používám unašeč, co mám na světla na leštění, plus starý smirky, budu to brát od 600 do 3000, takže nejdřív si to oblbím, abych nevzal něco jiného, než bych měl. Stovkou. Takže takhle je to hotový. Já myslím, že to jde. Stačí mi to.